Ahoj, jmenuji se Kája a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát je to video na přání, o které jste si psali a chtěli jste vědět, jaký povely a triky umějí kluci. No a jelikož kluci neumějí vůbec nic, ani tady posedět na místě, tak to je pro dnešní video všechno. Děkuju vám, že jste ho dokoukali až do konce a zase někdy příště na viděnou. Ahoj! Ne, dělám si srandu, kluci přece jenom něco umějí. Umějí skvěle zdrhat, umějí prdět, umějí jíst, umějí se mazlit. No a nějaký ten povel taky zvládnou. Umějí ty základní a já vám je teďkon ukážu. Teda doufám, co Baxi, zvládnem to? Tak třeba první bych vám mohla ukázat, co umí Baxi, a to je, že umí dát pusu. Baxi, dej mi pusu. Baxi, pusu. Dej mi pusu. Ano! No, druhý povel, který umějí skvěle, je okamžitě utíct. A nebo si taky stoupat do záběru. Viď, Baxíku? Čendo, Baxi, kde jsou? Čendo, dobrý den, kde jsi nechal Baxiho? Kde je Baxi? To nikdy nenatočíme, to byl blbej nápad. Tak, jsou hodný, sedno, a čiko, halo, tady, dáme lehnout, ano, koukejte, koukejte na mě, tady jsem, čendo, sed, a lehnout. No, ty to dám, ty jsi šikovnej, čendo to nebaví. Mě to s ním taky nebaví. Čendo, pojď sem! Tak Čenda při natáčení zdrhnul a vůbec se mu nechce vrátit. Já si tady můžu vyhrvat hlasivky, on evidentně taky. Bez vám. No hurá! Tak můžem pokračovat, jo? Pojď sem, ty pacholku! No pojď. Kde jsi byl tak dlouho? Kluci, oba najednou, ano? Kluci, halo, tady. Čendo, čiko, lehnout. Sednout. A lehnout. No, tak to je z dnešního pokusu o videa asi všechno. Děkuju, že jste se dokoukali až do konce.
Ráda bych na té výchově trošku zapracovala, evidentně bychom to trošku potřebovali. Tak mi třeba napište do komentářů, jaký trik nebo povel mám kluky naučit a já o tom třeba můžu natočit další video. Mějte se krásně a zase někdy na viděnou. Ahoj!